Přes moře na východ od království Myrtána se nachází ostrov Korinis, místo, na kterém se rozkládá legendární hornické údolí. Legendární. Jak zvláštní slovo. My lidé jsme si zvykli nazývat legendárními mnoho věcí, snažíme se tak podtrhnout jejich význam, jejich dopad na naše osudy. Na základní úrovni však toto slovo označuje něco, co stojí za zapamatování, ať už pro svůj veliký úspěch, nebo pro příšerné selhání. Co z toho tedy bylo hornické údolí? Trochu od každého, řekl bych. Ale samozřejmě asi bude záležet na tom, koho se zeptáte. A vlastně to ani není příliš důležité. Co je však důležité, je bez pochyby sled událostí, které vedly k tomu, že se Korinis a hornické údolí navždy zapsali do historie. Stalo se tak za vlády krále Robara II. Panovník byl zamlada velmi ambiciózní, to se mu musí nechat. Měl svůj velkolepý sen, který spočíval v tom, že se stane vládcem celého Midlandu. Aby toho však dosáhl, musel si krom Myrtány podrobit také severní zemi Nordmar, Varanskou poušť a území známé jako Jižní ostrovy. A král uspěl, zejména díky tomu, že se jako první rozhodl zaútočit na Nordmar. Rozdělené severní kmeny nedokázaly čelit královské armádě a Robarovi tak nakonec spadl do klína nejenom sever, ale i obrovské doly a slévárny magické rudy. A jistě, ruda. Magická ruda, o té to celé je. Kvůli té stovky lidí umírali v dolech hornického údolí. No, určitě za to stála. Zbraně vykované z tohoto kovu byly prý stále ostré, nezničitelné a dokázaly prorazit téměř jakoukoliv zbroji. Ale lidi toho napovídají. V tomto případě však bylo na těchto zkazkách nejspíš něco pravdy, neboť králova armáda vyzbrojená zbraněmi z magické rudy dokázala porazit hažašiny v poušti i obyvatele jižních ostrovů. Zdálo se, že má král svůj velkolepý cíl na dosah. Ale štěstě na je nestála milenka. Královská armáda slavila vítězství po celé Midlandu a proto její roztříštěné síly nemohly čelit novému nepříteli. Ze severu se vynořily hordy skřetů, které v překvapivé bitvě dokázaly porazit myrtanskou posádku a obsadit doly na magickou rudu. To byl pro krále velký problém, neboť zbraně vytvořené z tohoto kovu byly největší výhodou, kterou lidé proti skřetům měli. Viděli jste někdy skřeta? Někteří jsou vysoci i 2,5 metru, samý sval a samá šlacha. Ani se nenaděješ a rozpoltí tě svými primitivními zbraněmi od temena až po rozkrok. Je tedy jasné, že ztráta nordmarských dolů královskou armádu silně zasáhla. Nordmar však naštěstí nebyl jejím jediným zdrojem, neboť jak už správně milí posluchači tušíš, magická ruda se nacházela i na onom zmíněném ostrově Korinis, v regionu, známém jako hornické údolí. Král však musel vyřešit 2 problémy. Většinu schopných mužů odvelel do války a nikdo se dobrovolně nehlásil k tomu, aby si nechal zaprášit plíce v dolech. A tak náš milovaný panovník přišel s geniálním řešením a do hornického údolí nahnal všechny trestance bez ohledu na jejich prohřešek. Měl to opravdu skvěle vymyšlené. Válka je těžká a v lidech často probouzí dlouho zapomenuté instinkty, které je tlačí k mnoha činům, jenom aby zajistili vlastní přežití. Není se tak čemu divit, že byl zločin po celém království na vzestupu. Přepadáš u cesty? Šup s tebou do dolu. Ukradl si chléb, aby tvé dítě nezemřelo hlady? Šup do dolu. Ano. Předpokládám, že už začínáš chápat, že tyto činy králově oblibě u prostého lidu zrovna 2x nepomohly. Druhý problém, který musel panovník vyřešit, byly potenciální útěky jeho horníků. Pověřil proto 13 mágů, aby kolem hornického údolí vytvořili magickou bariéru, která by trestance udržela uvnitř. A mágové uspěli. Dokonce víc než uspěli. Nevím, jestli se některý z nich trochu moc rozvášnil, nebo jenom přecenili své schopnosti. Důležité je, že se bariéra vymkla kontrole a uzavřela v sobě mnohem větší část území, než bylo původně v plánu. A uzamkla v sobě i své tvůrce. Netrvalo dlouho a vězni se v nestřežené chvíli vzbouřili, zabili stráže a ovládli kolonii.
Neměli možnost, jak uprchnout, ale král byl ve svém hladu po magické rudě velmi nakloněn vyjednávání. A tak měsíc co měsíc dodával trestancům vše, co si jenom přáli. Ti mu výměnou za zboží na oplátku dodávali magickou rudu. A tak to šlo den za dnem. Den za dnem byli k bariéře přiváděni další nešťastníci, aby si zde odpykali své přečiny. Pro mnohé se jednalo o rozsudek smrti. Kolonie byla tehdy velmi nebezpečné místo. Hlad, zima, hmyz, nemoci, ale i nebezpečné dravé bestie, které se potulovaly lesy. No a samozřejmě v neposlední řadě také trestanci. Mnoho z nich byli drobní kriminálníci, ale našlo se mezi nimi pochopitelně i dost vrahů, zlodějů a dalších nepopsatelně horších živlů. No a jako v každém vězení, zde bylo i velké množství nevinných. Možná se teď ptáš, jak to můžu vědět. To je prosté. Byl jsem totiž jedním z nich.